Dneska bychom si pověděli něco o filogenetice a taxonomii. Povíme si něco o základních pojmech a principech filogenetiky. Já se postuluje kladogeneze, jak se na základě filogeneze vytváří taxonomický systém, přičemž se seznámíme s těma dvěma základníma směrama taxonomii, znamená kladistickým a evolučně systematickým. Tím pádem se budeme poměrně dost povídat o konceptu monofilie. No a na závěr si řekneme něco ke základu vědecké nomenklatury. Jenom upozorňuji už rovnou předem, že tato oblast je stále předmětem jako polemiky vlastně mezi zastánci různých směrů filogenetiky a z toho pak vyplývá ta taxonomie. Já jsem spíš jako evoluční systematik nebo evoluční taxonom, ale většina filogenetiků, s kterými se budete tady setkávat, tak to budou zastánci spíš toho kladistického principu. Takže rovnou upozorňuji předem a varuju, nesnažte se vnucovat to, co budu povídat já vám, jim. Počítejte s tím, že je to dost subjektivní, že prostě oni mají nějaký názor, kladisti mají nějaký názor, evoluční systematici mají nějaký názor. V současné době spíš vyhrávají kladisti, kteří mají pod kontrolou ty hlavní taxonomické časopisy. Takže nesnažte se proti tomu bojovat při zkoušce třeba se základů filogenetiky, nebo jak se jmenuje ta zdejší přednáška u profesora Štise. No, tam povídejte to, co vám bude říkat on, u mě zase říkejte to, co vám budu povídat já. No a počkejte se, až evoluční systematika slavně zvítězí nad tou hloupou kladistikou a pak se vám to bude hodit. Takže základní pojmy a základní principy. Zkusím, jestli to bude upohání. Ale
tu a tam nějaký vznikne i naopak tím, že splynou dvě větve. Takže není to výlučné, ale je to to nejznámější. Asi v literatuře se setkáte s termínem LUCA, což je zkrátka pro Last Universal Common Ancestor, což není ten First Universal Common Ancestor, ten první, ten jeden druh, který byl úplně na počátku. O tom nevíme, jak vypadá, o tom se dá opravdu zatím v současné době jenom spekulovat a nic moc se k tomu říct nedá. Ale ten Last, to byl ten poslední, ještě pořád společný jako předek těch hlavních větví, to znamená bakterií, archeí a eukaryot. No, takže někdo teď nově vlastně se počítá čtvrtá větve, to jsou ty velký viry, ale to zatím není úplně jasné, to s tím je. Původně jsem myslel, že viry jsou odvozený, že vlastně se jako zbouřilo pár genů, který už nějakých jiných organismů a udělali se pro sebe. Dneska se zdá, že to asi tak úplně nebude, že v některých těch skupině, zejména těch obřích virů, jsou zřejmě vlastně samostatná velká doména, možná stejně stará a starší, co my víme, než ty hlavní větve. Jo, ale když se mluví o LUCA, tak se vyvažují ty hlavní tři linie. Ty eukaryoty a ty dvě prokaryotické linie. Takže ten poslední, který ještě, než vůbec došlo k tadyhle stonu, zřejmě tady byl moc set milionů let poté, co byl ten první společný před. No, takže mezi tím něco se událo. No a tady už nemusíme tak spekulovat, tady na základě vlastností zástupců těch tří linií si můžeme odvodit, jak asi ten LUCA vypadal. Jo? Když vidíme, že něco mají všechny ty tři linie, tak to zřejmě bylo ještě i u tady toho posledního společního předka. Když se koukneme na ten filogenetický strom, tak většinou tam vidíme binární větvení. Jo, že tam máme uzly, ze kterých většinou jdou jenom dvě větve. Tohle to do jisté míry jako je akorát. Prostě tak se nám lepší jako znázorňuje a líp se nám uchopují ty jevy, ke kterým kladogenezi dochází. Taky v podstatě je to jako taková nejpodrobnější hypotéza o tom, nejdetalnější hypotéza o tom, jak to štěpení vypadalo. My si nemyslíme, že vždycky jeden druh se rozštěpil jenom na dva druhy a potom zase někdo z nich se zase rozštěpil jenom na dva druhy. Zcela jistě tu a tam bylo, že stejný druh odvětvil několik dalších dceřiných druhů, takže my jsme tam přísně za to měli navalovat nějakou multifurkaci. Ale většinou to nebylo to odvětvení úplně naráz. Takže my můžeme jako si udělat nějakou hypotézu na základě třeba nějakých molekulárních dat, těch sdílených znaků. Si můžeme udělat hypotézu, jakým způsobem i tahle ta multifurkace vlastně proběhla. Že přeci jenom nejdřív o trošičku dřív se odvětvila ta populace, která nechala vzniknout tady tomu druhu. Později se ta zbyla, zase rozvětvila a tak dále. Někdy fakticky ten vznik těch druhů mohl proběhnout opravdu naraz. Představme si, že tady bylo jezero, kde prostě tam na té větší hloubce žily populace nějakého kravá. No a pak se změnilo podnebí a to hladina toho jezera takhle poklesla a už nikdy se nezvedla, nebo dlouho se nezvedla, takže tady ty populace spolu přestaly komunikovat geneticky a vyvinuly se v nějaký samostatný druhy, takže když se to potom zase spojilo, tak už jsme tam měli tři různý druhy tady toho krava.
ta vlastní speciace de facto bylo tady naraz, jsme řekli. Jo? Tím poklesem tak se odizolovaly tadyhle skupiny a řekli bychom, měla by tam tady multifurkace. Ale ve skutečnosti to takhle není, to se nám tak jenom jeví. Ve skutečnosti prostě ty populace mají za sebou nějakou historii a ty své lokality osídlovaly nejspíš postupně. Takže poslední vlastně se odštěpilo tohleto od tady toho. Někdy předtím se odštěpilo předci tady toho a tady toho od tady toho prvního. Takže stejně my můžeme udělat takovýhle nějaký binární strom, jenom si musíme uvědomit, že to štěpení vlastně proběhlo daleko dřív, než fyzicky poklesla ta hladina toho jezera, až teda došlo k té izolaci těch budoucích druhů. Ale i v takovémhle případě prostě má cenu se pokusit zrekonstruovat ten binárně štěpený strom. To je ten důvod, proč v učebnicích tak často nebo v článkách vidíme ty binárně vyvedené stromy. To ne, že bychom si jako mysleli, že vždycky to musí, ale je to vlastně nejpodrobnější hypotéza, s kterou je potřeba vycházet a můžeme se pak snažit jako jednotlivý ty dílčí hypotézy, z kterých je složena, se snažit falsifikovat. Dílčí hypotéza je, že prostě tadyhle ty byly dřív, se odvětvily později, než ten jejich společný předek odkazoval. Kdyby ten strom byl složitější, kdyby tam těch druhů bylo víc, tak víte, že těch dílčích hypotéz může být spousta. Některých z nich dokážeme vyvrátit, některých z nich třeba ne. Řekneme si pak na konci, co s tím, když to nedokážeme vyvrátit. Jak už jsem zmiňoval, vzácně na stromu můžeme najít i to, že nám dojde ke splynutí linií. Těch možností, jak k tomu dojde, těch mechanismů je víc, takže syngeneze je splývání těch linií a těch mechanismů je celá řada. Může se jednat o symbiogenezi, například z řasy a houby může vzniknout lišejník. Tyhle události nejsou moc častý, ale měly velikánský význam pro vývoj života na naší Zemi. Protože tímhle způsobem vznikly vlastně, tím postupovala evoluce dopředu ve velikánských skocích. Tímhle způsobem například vznikla eukaryotická buňka, téměř jistě. Tím nemyslím jenom to, že vznikly ty sebeautonomní organely mitochondrie a plastidy, ale tím myslím i to eukaryotické jádro nejspíš je chimérou, která vznikla s plynutím celé řady druhů prokaryotických organismů, je třeba velmi vzdálené. Takže opravdu tam, kde něco zajímavého došlo evoluci, tak to vlastně byl produkt nějaký takovýhle symbiogeneze. Říkali jsme si, že možná cévnatý rostliny je taky produkt symbiogeneze. Těžko říct, ale je to jedna z hypotéz. Tady připomínám, kdy dojde teda k symbiogenezi, kdy z těch dvou druhů, třeba z nějakého endocytobionta a jeho hostitele, vznikne jeden druh. No, když dojde k tomu evolučnímu rozpuštění a k tomu dojde tehdy, když ty zárodeční stádia, ty propagule toho hostitele a toho endocytobionta jsou společní. Jo, když oba mají stejnou společnou propaguli, že už rovnou jako tý, třeba zárodeční vůdce toho hostitele už jsou i buňky toho endocytobionu. Takže pak je to takhle a výlučně takhle, tak vlastně osudy, evoluční osudy dvou
partnerů jsou natolik těsně spojený, že dřív nebo později se prostě jeden rozpustí v tom druhu, že přenese jako slíbený do jádra toho druhého a nakonec prostě z toho je něco jako třeba ta eukaryotická buňka. V okamžiku, kdy má každý z nich vlastní propagule a teprve v tom prostředí se znova musí potkat, tak si oba můžou zachovat nějakou dlouhodobou jako svébytnost a jsou to dva organismy, akorát, že vytvářejí toho symbionta a většinu času trávějí třeba jako případně těch myšlenků pohromadě. Další možností syngeneze je hybridizace, to je, když se prostě dva druhy, dobrý druhy skřížejí. Někdy ty druhy můžou být i relativně vzdálený. U některých skupin organismů je to docela častý. Právě třeba u rostlin poměrně docela velký procento druhů vzniklo takovou hybridizací, ale ku podivu to funguje docela dobře třeba i já nevím, ptáků, některých skupin ptáků, taky poměrně vzdálený a dlouho geneticky izolovaný druhy se můžou plodně jako skřížit. Samozřejmě jako ten hybrid většinou má nižší fitness, někdy po podivu i vyšší, ale to už doladí přirozené výděle, no, že postupně prostě vrátí fitness na nějakou rozumnou úroveň, třeba už ne na úplně nejvyšší, ale třeba ten hybrid má nějakou rozumnou niku, kde ty jeho vlastnosti jsou lepší než vlastnosti těch obou rodičů. No a poslední mechanismus je hybridogeneze. To víte, to je třeba u těch skokanů. Skokan zelený, to je vlastně produkt hybridogeneze toho, no, těch dvou zelených druhů. Z hlavy nevím, který to vlastně je. Takže esculenta je produkt Lessone a Ridicuta, jak se jmenuje českým. Krátkonohna střevata. Tak a v každé generaci vlastně musí ten hybrid vzniknout znova. Většinou se ty zelení sami mezi sebou rozmnožovat nemůžou už, protože na jedné lokalitě mají stejný pohlaví obvykle. No, takže teoreticky, kdybychom si vzali ze dvou lokalit, kde jsou zelení a mají jiný genetický složení, tak by se to dalo skřížit na nějaké lokalitě. Ne? Tam to stejně vždycky vzniká nějakým způsobem a ten zelený je jako velmi, velmi zdatný ekologicky jako bývá lepší než teda ty rodičovské druhy. Ale produkuje teda pohlavní buňky jenom jednoho z těch druhů, takže vlastně nemůže se udržovat trvalé populace toho zelení. Vždycky tam musí být ještě jeden z těch rodičovských druhů. Tak, jakým způsobem se popisuje kladogeneze? No, tak graficky není. Pomocí tzv. Dendrogramu, neboli teda stromového grafu. Na tom stromovém grafu rozpoznáváme uzly, to jsou ty body, kdy se to větví, a větve, přičemž větve zase můžeme rozlišovat koncové, to jsou ty, co už se dále větví, a vnitřní, ty, které ještě potom končí nějakým rozvětvením. Tadyhle na začátku je kořen. Ne každý strom je zakořeněný, některý prostě nevíme, kde ten kořen vlastně je. Ale některý větve jsou zakořeněny a potom teda víme i, kterým směrem vlastně ta evoluce postupovala. I teda můžeme říct, že pak, když tady je kořen, tak tenhle ten uzel
je dřívější, tady to rozvětvení je dřívější, než tady to rozvětvení a tady to je dřívější, než tohle rozvětvení. My jsme chtěli porovnat dobu odvětvení v téhle větvi a v téhle, tak tam už bychom si tak jistí nebyli, protože nevíme, jak rychle šla evoluce třeba tady a jak rychle tady. Ale v některých případech o tom můžeme aspoň udělat nějak slušně podloženou hypotézu, jaký je pořadí všech těch větví. Třeba podle toho, v kolika procentech nukleotidů se jejich geny liší. No, tak když se liší v malém procentu, tak asi se odvětvuje nedávno, zatímco když se liší do velkých procentů nukleotidů, tak asi hodně dávno. Jaký známe typy dendrogramů? No, třeba kladogram, to je nejznámější. Ale pozor, kladogram není schéma kladogeneze, jak by ten název naznačoval. Ale je to schéma rozložení synapomorfí mezi těma druhama, který prostě poznávám. Vzpomeňte, synapomorfie, apomorfie, to je ta odvozená forma znaku, synapomorfie, to je odvozená forma znaku, kterou sdílejí aspoň dva nějaký zástupci nějakých dvou druhů. No a právě na základě rozložení těch synapomorfií mezi těma jednotlivýma druhama my můžeme rozlišit, zrekonstruovat kladogenez. Na základě pleziomorfních znaků to udělat nemůžeme. Ale na základě synapomorfií to je to, co je ten materiál, který výlučně vlastně používají kladisti. Nic dalšího nechtějí a nic dalšího neberou do úvahy, než právě rozložení synapomorfií. No a takovýmu schématu říkají kladogram a většina lidí to automaticky a hodně interpretuje jako schéma kladogeneze. Dalším typem stromů je, no právě schéma kladogeneze, která je to naše hypotéza o tom, v jakém pořadí se opravdu teda odvětvovaly ty druhy. Tam už třeba si vezmeme do úvahy i třeba nějaký paleontologický nálezy nebo biogeografický doklady, které nám řeknou, kdy, v jakém pořadí se nejspíš ty druhy od sebe odvětvovaly. Další je fenogram, což je zase dendrogram, který nám ukazuje podobnost jednotlivých druhů. Na tom je znázorněno, kolik vlastně znaků, a teď už nejen synapomorfií, ale prostě jakýchkoliv znaků, ty druhy mezi sebou sdílejí. Jo, takže když dva se odvětvují od sebe, někde na konci, tak asi sdílejí hodně znaků, když nějaký se odvětvuje dál, tak s nimi sdílí menší počet znaků. Filogenetický strom, nebo filogram, tak tam už je odhad, tam už hrajou roli i dílky těch větví. To už nejen pořadí těch větvení na tom dendrogramu, ale i dílky těch větví, který třeba zase nám umožní jako odhadnout nějaká metoda molekulární filogenetiky. No, zejména, když si vezmeme třeba neutrální znaky, třeba v nějakým pseudogenu, eventuálně úplnou, nebo nejhorší v třetí pozici tripletů, tak tam je pravděpodobný, že velká část těch znaků bude neutrální. No a když se na základě tadyhle z toho a na základě nějaký kalibrace, kdy víme, když se nějaký aspoň dva druhy od sebe odvětvil, tak můžeme datovat ten
kilogram a už máme opravdu schéma toho i s časovým, kdy teda těm jednotlivým odvětvením došlo. No a poslední je zakořeněný kilogram, to je tam, kde teda i víme polaritu toho stromu, odkud to začalo. Samozřejmě, když máme to datování, tak většinou máme ten strom je rovnou automaticky zakořený. Takže jakým způsobem studujeme planogenezi, jak ji můžeme rekonstruovat? No, až to třeba planisty velmi mrzí, tak jediným prostředkem, jak rekonstruovat planogenezi, je studovat anagenezi. Protože jako čas, stroj času nemáme, aby jsme se vrátili zpátky a opravdu sledovali, jak se ty dva druhy odvětvily. Takže my se musíme vždycky podívat, jak ty druhy vypadaly. A na základě toho se snažit rekonstruovat, jakým způsobem se musíme odvětvovat. K tomu, když se teda koukáme na ty dva druhy, tak je potřeba si vnímat určitých typů znaků. Je samozřejmě, že nemá cenu se koukat na homoplázy. Víte, že sdílené znaky rozlišujeme na homologie a homoplázie, přičemž homologie je tehdy, když ty druhy sdílejí ten znak, protože to měl i jejich společný předek. Takže to shoda díky společnému původu. Naproti tomu homoplázie je, že získali ten znak vlastně nezávislý. Třeba to může být nějaká konvergence. Oba žijou v podobném prostředí, takže i když to jejich předek neměl, tak obou se v tom prostředí vyvinula stejná forma znaku. No a samozřejmě, kdybychom se snažili rekonstruovat filogenezi na základě jako znaku, kde bychom měli spoustu homoplázní, tak by to bylo špatně. Tak by prostě ten výsledný kladogram, nebo ne kladogram, ale to schéma kladogeneze, by bylo chybný. Takže opravdu se musíme snažit rozpoznat homoplázie a to ty do našich jako úvah vůbec jako nevpouštět. No ale to ještě nestačí. Tady je samozřejmě trošičku jako problematický vůbec ten koncept té homologie. Protože ono je to jako trochu relativní. Když se koukneme na křídlo ptáka, křídlo netopíra, tak je to homoplázie nebo homologie? No, v jistém smyslu je to homoplázie. No, protože jako společný předek netopíru a ptáků nelítal a neměl křídlo. No, takže křídlo se vyvinulo jako homoplázie. Ale v obou případech je to vzniklo vlastně modifikací přední končetiny. A přední končetina, jak u netopíru, tak u ptáku, tak to je homologický orgán. No, takže původně to vzniklo. Takže je potřeba uvažovat, jaký znak, nebrat to mechanicky, ale uvažovat, jaký znak vlastně studujeme. Jestli křídlo nebo přední končetina. V jednom kontextu, když to studujeme jako křídlo, tak netopíři, tak křídlo netopíra a křídlo ptáka je homoplázie a nemá cenu skrkat netopíry k ptáku nebo naopak. Protože jenom kvůli tomu, že mají křídla. Ne, to je homoplázie. Ale na druhou stranu, když uvažujeme, že mají přední končetinu, vidíme, že opravdu se to skládá z podobných kostí, jakože to je opravdu homologické orgán, tak samozřejmě jako patří k sobě, jsou to nějaký tetrapódi už a mají tady ten tu homologii. Jakým způsobem teda můžeme rozlišit homologii od homoplázie? No někdy nám pomůže paleontologii. Prostě když se podíváme, jak to bylo v minulosti, těch druhů, který tady žili někdy
dávno předtím, tak když najdeme toho společného předka, tak vidíme, jako, že to vypadalo přesně tak, jak jsme očekávali, že z toho mohlo vzniknout jak to křídlo netopejra časem, tak třeba to křídlo toho ptáka. Když najdeme, takže paleontologie nám někdy umožňuje říct, že tady len to bude spíš homologie, tohle to spíš homoplázie. Další možnost je, že se podíváme, jak to vypadá u sesterské skupiny. Máme dvě skupiny, kde teda jsme našli podobný znak a uvažujeme, jestli je to homologie nebo homoplázie. Společného předka nemáme, aby jsme se podívali, jak to vypadalo u něj. Ale máme nějaký druh, který víme, že určitě se odvětvil dřív, než se rozvětvily tyhle ty dva, které nás zajímají. No a podíváme se, jestli ten, jak u něj ten znak vypadá. A pakli i on ho má, tak je pravděpodobný, že to je ten společný předek. A tím pádem je to spíš homologie. Pakli ty sesterské skupiny nemají, tak se spíš bude jednat o homoplázii. Všimněte si, jak tam furt říkám spíš pravděpodobně a tak. Člověk si nemůže být nikdy jistý. Tohle vždycky je tam určitá míra nejistoty, někdy docela značná míra nejistoty, ale pro jednu z těch hypotéz svědčí víc dat než pro druhou, takže provizorně se přikloníme k tý jednu. Tý, pro který je vykladuje víc. No a poslední možnost ještě, nebo poslední ne, ale nebo další možnost je embryologie. Vy víte, že jako embryogeneze je výsledně opakování té biogeneze. Ono je to řečené v skutečnosti tohle strašlivý zjednodušení. Nicméně v průběhu embryogeneze se velmi často zakládají, minimálně aspoň zakládají ty orgány, který mýval ten společný předek. To, co už u toho dospělého organismu tam třeba nenajde, tak ty embryology, během té embryogeneze, to tam najdeme. No, takže to je zase jedna z možností, jak se dobrat k tomu, jak asi vypadal ten společný předek a v roce teda, co je homologie a co je homoplázie. No a poslední možnost, která se používá taky relativně často, je využití principu maximální parsimonie. Máme tady třeba čtyři druhy, který mají, z kterých se setkáváme s dvěma formama znaku. Červená kulička, anebo zelený čtvereček, natýkáte třeba. A máme, pakli jsou čtyři druhy, tak ten způsob, jak může vypadat schéma jejich kladogeneze, tak jsou v podstatě jenom tři možnosti. No, buď jednička s dvojkou a trojka se čtyřkou, nebo jednička s trojkou a dvojka se čtyřkou, nebo jednička se čtyřkou a dvojka s trojkou. Tak, teď se podíváme, pro kterou svědčí rozložení tadyhle těch znaků, jo, na tom filogenetickém stromu. Namalujeme si všechny ty čtyři možnosti, všechny ty tři možnosti. A namalujeme si k ním taky ty formy těch znaků, které zrovna mají. Takže jednička a dvojka mají červený kolečko, trojka a čtyřka čtvereček, takže si to tam namalujeme ke všem. A teď se podíváme, kolik evolučních změn, ke kolika evolučním změnám by muselo dojít přechodu teda čtverečku na kolečko nebo kolečka na čtvereček, aby jsme dostali to výsledné rozložení. Tak v případě, že by to byl správný tenhle strom, tak nám stačí vlastně jediná evoluční změna tady. V okamžiku, kdyby ovšem byl správný tenhle strom, tak by se potřebovali jednak, aby se tadyhle změnil zelený čtvereček na červenou kuličku. A tady zelený čtvereček na červenou kuličku, jedna možnost, anebo to mohlo být opačně, že teda tady by se musel červený kolečko změnit na
zelený čtvereček a tadyhle to by mělo zelený čtvereček, tenhle společný křebe a to též v podstatě tady. Ale jsou to rozhodně dvě evoluční změny, pakli teda to schéma kladogeneze bylo takový, nebo ta kladogeneze byla taková. No a třetí možnost, zase bychom potřebovali dvě změny. Byly by trochu jinde, ale zase bychom potřebovali dvě změny. No a princip maximální parsimonie je, že prostě se máme přiklonit k tomu, kde je potřeba méně evolučních změn. Nejméně evolučních změn. Prostě počítáme, že evoluce je líná a snaží se udělat těch změn, co možná nejméně. No ono je to nejjednodušší. Je to prostě jiný vyjádření principu Okamovy břitvy, že prostě z těch složitých modelů vybereme ten nejjednodušší. Mohlo to vypadat samozřejmě tak, jo? Ale my vybereme ten jednodušší model. Když máme těchto znaků takhle strašně málo, takhle málo, vlastně jediný znak, který má dvě formy, tak o tom celkem moc nemůžeme říct. Ale pak, kdybychom těchto znaků měli 30, takže třeba ve dvou formách, tak už tak bychom si pro každý z nich udělali tady z tohle rozhodnutí. A pak bychom nechali ty znaky hlasovat. Kolik procent těch znaků hlasuje pro ten první strom, kolik pro ten druhý a kolik pro ten třetí. A nejspíš bychom zjistili, že zdaleka nejméně těch změn požaduje jeden z těch stromů. No, takže z hlediska maximální parsimonie tohle je správný. A tím pádem už můžeme i z toho usoudit, co jsou homologie a co jsou homoplázy. Prostě ty znaky, které by odpovídaly, jejichž rozložení by odpovídalo tadyhle tomu prvnímu stromu, tak to jsou nejspíš homologie. A ty, které by odpovídaly, ty znaky, které by s tím nesouhlasily a které by hlasovaly pro tenhle strom nebo pro tenhle strom, tak to už by byly homoplázy. No, představte si, že máme další znak, který, že třeba 25 znaků nějaký nám hlasuje pro tenhle strom, prostě tam je těch změn nejmí potřeba. No a třeba 5 těch znaků nám hlasuje pro tenhle strom. Tak potom ty, kteří hlasují pro tenhle strom, tak ty jsou špatně. To jsou ty homoplázy. Takže to je další možnost, jak teda rozlišit homologie od homoplázy, že si zrekonstruujeme, jak vypadalo schéma kladogeneze, a to už nám automaticky pak umožní říct, co jsou homologické znaky a co jsou homoplázy. No, já se zeptám, jestli to vás to nepředpokládá, že je víc homologií než homoplází. To ne. Samozřejmě může se stát, že něco, co budeme označovat za homologii, tak ve skutečnosti je homoplází. Že teda nějaký znak nám svědčí pro tadyhle sto, ale ve skutečnosti tadyhle došlo ke dvěma změnám. Jo, že tadyhle došlo ještě ke jedné změně a tadyhle k jedné změně, takže nakonec jo, že tady to bylo na začátku červený a změnilo se to tady na zelený a tady se to taky změnilo na zelený, takže jako se to bude tvářit jako homologie a ono to bude homoplázy. Jo, to nemůžeme nikdy 100% říct. Ale statisticky aspoň se nám to k jednomu nebo druhému se umožní přiklonit. Tak. Homologie. Samozřejmě je důležité používat homologie, ne homoplázy, to už jsme si říkali. Ale ani homologie si nejsou rovnocenné. Prostě některé jsou lepší a některé horší. Horší jsou ty, které jsou, kde se jedná o homoplázy. No, oni mají stejnou formu znaků, protože to měl jejich společný předek. No jo, ale on to neměl jenom jejich společný předek, ale byl to třeba úplně společný předek té celé skupiny. Takže
podstatě tadyhle ty všichni i tahle ta sdílejí velké množství znaků, jsou zelený, mají ty kadílka a co ještě mají, a mají čumáček vepředu. Jenže tohle to všechno měl i ten společný předek. Takže to není tak důležité. Když chceme uspořádat, chceme zjistit, jakým tím se odvětvovali, tak musíme vzít ty apomorfy, a konkrétně ty synapomorfy. A v tomhle případě vidíme, že třeba tadyhle ty dva mají společný jediný odvozený znak. A to je ten modrý trojúhelníček. Ten tam nikde nenajde. Takže je pravděpodobný, že tyhle ty, tím, že mají tadyhle tu společnou synapomorfy, tak patří k sobě. I když jsou si strašně nepodobní, jo? Protože tenhle ten má spoustu out apomorfí. Těch, který má jenom on, protože má místo tohohle tvaru oválku, tak je to takováhle zježená kulička. Jo? Žije někde úplně jinde nejspíš, tak nejenže je červený a kulatý, ale má ještě takovýhle trny. No ale to s nikým nezdílí, takže ty out apomorfie nám jsou taky klíče. Ale naštěstí má tady ten modrý trojúhelníček, což je synapomorfie, která nám říká, že teda patří k sobě. No, pak nějakým způsobem mají něco společného ještě s tímhle, to už nevím, co mají společného. Prostě další synapomorfie mají společný tyhle a tak dále, takže můžeme na základě těch sdílených synapomorfií zrekonstruovat filogenetický strom. Odmítneme od těch pleziomorfních znaků, tý synpleziomorfie, protože prostě to je triviální, že sdílej koutvičku, protože to měl i ten jejich společný předek. Takže to nás nezajímá. Nás zajímají opravdu jenom ty apomorfní formy znaků. No a na základě nich můžeme zrekonstruovat to schéma tý tu kladogenezi týhle skupiny. Tak, říkali jsme si, že stromy známe zakořeněné a nezakořeněné. Tadyhle si je příklad nezakořeněného stromu. Když máme tři druhy, tak tam samozřejmě jenom jediný možný uspořádání. Když máme čtyři, tak jsme si říkali, že jsou možný tři nezakořeněné stromy. Nic ne. No a jakým způsobem může být zakořeněn takovýhle strom? No, prostě hledáme, jaká byla polarita, kde to všechno začalo. Jestli v téhle větvi, nebo v téhle větvi. Zase víc možností není. Takže tady my s tou vlastně hledáme, kde je ten root, ten kořen. No a to už jsou teda čtyři vlastně OTU, operačně taxonomické jednotky. Když nechceme říkat druh, nebo rod, nebo ta, nebo co to vlastně je, tak říkáme OTU, operačně taxonomická jednotka. No a tam jsme si říkali, že ty možnosti jsou vlastně čtyři. Takže jeden nezakořeněný strom tak odpovídá vlastně třem zakořeněným. Jsou tři alternativy, jak může vypadat příslušný zakořeněný strom. A my bychom měli nějakým způsobem zjistit, které z nich je ten správný. Můžeme třeba postupovat pomocí té metody maximální taxonomie. No, ten u těch tří druhů, nebo čtyř druhů, nebo pěti druhů, je to ještě legrace. Ten počet těch stromů je relativně malý. Ale stačí, aby už jich bylo 19. A už je to strašlivý problém, už všimněte si, že tady jsou nějaký faktoriály. Takže to strašně rychle narůstá, u počty těch možných stromů. No a to je z hlediska praxe občas trošku problém, protože některé ty metody, které hledají, který ten strom je správný, používají metodu nějakého kritéria, že teda nejdřív
vyrobí všechny ty stromy, které existují, a pak pro každé z nich spočítají nějaký parametr a porovnají, najdou ten strom, pro který ten parametr je nejvyšší nebo nejnižší. To záleží na té metodě. Takže když už těch druhů je hodně, stačí těch, já nevím, 19, 20, tak i dnešní rychlý počítače s tím mají jako velký problém a tyhle ty metody, třeba metoda maximální parsimonie nebo maximum likelihood metoda, tak ty s tím mají, ty jako se na tom už počítají špatně. Už to prostě trvá moc dlouho, nevím. Samozřejmě dnešní programy používají různý takový heuristický triky, že dokážu vytipovat, který stromy už ani nemá cenu dál studovat, že prostě nekonstruovat a stanovat pro ně ten parametr. Prostě dokážu velkou část těch stromů odhodit už rovnou, aniž by je počítali. Ale i tak to někdy trvá hodně dlouho. Některé ty programy nemusí předem zkonstruovat všechny ty stromy a používají nějaký algoritmus, jak se rovnou postupně ten strom sestane. Takovýhle programy jsou většinou nesrovnatelně rychlejší a na těch dnešních počítačích prostě se spočítá vlastně okamžitě. Ale jakmile už máme metodu, která prohlíží všechny ty stromy, tak tenhle ten vzoreček je jako nám přináší hodně, hodně starostí. Jako ten nám tu práci hodně, hodně komplikuje. No a počet těch zakořeněných stromů, ten je vždycky větší. Ten se dá spočítat jako počet zakořeněných stromů pro i druhů se rovná počtu nezakořeněných stromů pro i plus jedna. No, takže použijeme tenhle vzoreček, ale dáme za i, dáme o jedno větší. Tak jakým způsobem můžeme zakořeňovat strom? No, když máme polaritu změn, prostě víme, že ta původní forma znaku vypadala tak a tak, a ta odvozená nějak jinak, tak samozřejmě tohle nám umožní ten strom zakořenit. Když koukneme se, jak vypadají ty druhy v jedné větvi a v druhé větvi, a v jednom podstromu tý daný větve a už víme, kterým směrem ta anageneze vlastně probíhala. Někdy nám zase pomůže paleontologie, že se podíváme, jak to vypadalo v minulosti. Někdy nám nepomůže, ale můžou nám pomoct právě znalost, jak to vypadá u těch sesterských taxonů. Zase někdy nám pomůže ontogeneze, kouknout se, jak to vypadá, jak ten orgán postupně vzniká, jak vypadá v nějakých mladších stádiích ontogeneze. No a někdy nám zase to pomůže princip maximální parsimonie. Prostě kdyby to bylo zakořeněné v jiném místě, tak bychom potřebovali těch evolučních změn víc, než když to bude zakořeněné prostě tam a tam. Zase tohleto docela často nám pomůže. No a existují metody, které nám rovnou dávají zakořeněný strom. Například metoda UPGMA. Je to jedna z nejstarších a z nejjednodušších metod konstrukce filogenetického stromu. Není příliš spolehlivá, protože takhle evoluce postupuje v jednotlivých částech toho filogenetického stromu jinou rychlost, tak nám hází chyby. Nicméně, když ji použijeme na opravdu neutrální znaky, tak většinou ten strom, který získáme, se podobá docela tomu správnému stromu, který třeba uděláme pomocí nějaký spolehlivější metody, třeba maximum likelihood. Bajasovské metody a přitom je zároveň už zakořeněné. No, takže jedna z metod, kterou molekulární filogenetici používají, je, že to sjedou nějakou pořádnou metodou, třeba maximum likelihood,
a zároveň prostě jdou tou stařičkou UPGMA metodou, ale tu použijou jenom k tomu, aby řekli, tam a tam je kořen toho stromu. Ta metoda UPGMA je primárně určená vlastně na konstrukci fenogramu. Jo? Stromů, který nám určují podobnost těchů, ne příbuznost. No ale pakli použijeme, pakli ty znaky jsou selekčně neutrální a máme jich dost, tak potom ta podobnost většinou odráží příbuznost. Takže velmi často ta jednoduchá metoda a rychlá metoda UPGMA nám dává docela podobné výsledky, jako nějaká ta sofistikovaná umělá metoda. No ale nejčastější způsob, jak zakořenujeme filogenetický strom, je, že tam zahrneme do té analýzy druh, kterýmu se říká outgroup, což je druh, kterýho jsme si bezpečně jistí, že je nejméně příbuzný těm ostatním. Je to prostě z nějaký úplně jiný skupiny, je nám jasný, že nepatří dovnitř a je jasný, že se odvětví úplně nejvíc. No. Tak necháme si zkonstruovat třeba pomocí metody maximum likelihood filogenetický strom, koukneme se, kam se nám umístil tenhle ten outgroup a do té větve, která outgroupa spojuje se zbytkem toho stromu, tak tam umístíme ten kořen toho stromu, do polovičky té větve. No, a většinou hezky přeorganizujeme ten strom, založíme, uděláme to tak, aby ten outgroup byl dole, aby ten kořen byl dole a to nám už ty programy většinou umožňují velmi snadno, když řekneme tady za kořeny, tak nám to graficky předělali tak, aby ten kořen byl opravdu dole. S tím, že teda respektují všechny ty větvení, které tam jinak jsou. Tak, jak už jsem říkal, kladogram není schéma kladogenec. Jo, když si udělám kladogram, to znamená schéma, který nám odráží rozmístění synapomorfií, tak tady máme ten nejjednodušší. Takže Ačko s Dčkem, Cčko s Dčkem. Tak tomu může odpovídat celá řada schématů kladogenec. Může to být tak, že třeba na začátku byl druh A, ten nejdřív odvětvil druh B, potom druh C a nakonec druh D, to znamená tahle varianta. Ale zrovna tak to mohlo být, že na začátku bylo B, to odvětvilo A, Ačko C a Cčko D. Jestli to možný. Rozhodně? Tohle ještě si musím promyslet. Rozhodně další možnost, že bylo B a to odvětvilo jednak A a jednak C a C odvětvilo D. Nebo to mohlo být, že D odvětvilo C, ale taky B a B odvětvilo později z A. Ale, takže těch možností je hodně. Ale řada z možností jako zase odpadá. Rozhodně to není tak, že A by odvětvilo D, a D odvětvilo C a C odvětvilo B. Jo, to tadyhle ten kladogram vylučuje, nebo vylučuje, no, činí velmi nepravděpodobný. Taky není možný, že by to bylo, že D by odvětvilo nejdřív A a potom odvětvilo B a B odvětvilo C. To taky je neslučitelný s tadyhletím kladogramem. No, takže kladogram je jedna věc, ale pak je potřeba zrekonstruovat, jak teda ta kladogeneze probíhá. No a k tomu už nám rozmístění synapomorfií nepostačí, tam už potřebujeme třeba data z biogeografie nebo z paleontologie. Tak, když už máme schéma kladogeneze, tak to už jsme se dostali někam dál. No a teď bychom rádi ještě filogenetický strom. No, filogenetický strom by nám měl odrážet jak kladogenezi, tak anagenezi, případně ještě navíc čas. Z
Zatímco u schématu kladogeneze dílka větví nehraje žádnou roli a úhly nehrajou žádnou roli, jediný, co je tam důležitý, je pořadí těch větvení. Tak v případě filogenetického stromu, tak ta dílka už hraje roli. A některé filogenetické stromy tak obsahují informaci o anamnéze. Jo, tadyhle třeba to může být velikost těch organismů. Takže vidíme, že tak a před, já nevím kolika lety, se nám dozvěřila tato linie od těch ostatních. Na začátku se ty druhy zmenšily, ten ty větvy prostě dokázaly, že se zmenšovaly, a pak se zase začaly zvětšovat. Něco podobného došlo tadyhle v Dčku, ale ten jeho sesterský se od začátku zvětšoval a před tolika a tolika lety odvětvil tady ven 100A a B. Ačko vymřelo tehdy a tehdy a Bčko máme do dneška. Jo, takže to už ty informace, ten filogenetický strom obsahuje mnohem víc. Jak už jsem zmiňoval, většinou se snažíme získat strom, který bude mít jenom bifurkaci. Ale ne vždycky se nám to povede. Dost často najdete v článcích namalované stromy, kde jsou multifurkace. Kde se tam berou, nebo co to je za stromy? No, jsou dvě možnosti. Buď se jedná o konsenzuální strom. To je, že se prostě udělal strom na základě celý řady třeba znaků. Nebo několika různých druhů, který zastupují ty dané taxony, který chci třídit. A oni se nám ty stromy liší. Málo kdy to je, že prostě bychom udělali na základě jednoho genu filogenetický strom pro 10 organismů a na základě jiného genu pro těch samých 10 organismů zase filogenetický strom nebo kladogram. I kladogram, a že by se to úplně shodovalo. Oni si budou hodně podobní, ale budou tam rozdíly. No a my musíme se rozhodnout, ke kterému se přikloníme, no a většinou jako to máme nejistotu, a tak uděláme konsenzus z těch stromů. Namalujeme tam jako bifurkaci to, co bylo bifurkace u všech těch stromů. A tam, kde se neshodly ty stromy, tak tam uděláme radši multifurkaci, protože tam si nejsme jistí, v jakém pořadí se ty větve oddělovaly. Cytochrom C nám říká, že to bylo v tomhle pořadí, mitochondriální, já nevím, dílů nám říká, že to bylo v tomhle pořadí, ribozobál nám říká zase něco jiného. Tak udělám, tak tam nevíme, tak tam uděláme multifurkaci. Někdy používáme třeba 50% nebo většinově konsenzuální strom. To prostě tam, kde se aspoň 50% těch stromů, který jsme spočetli, shodují, že tam je teda se odvětvily ty a ty druhy v tom a tom pořadí, tak tam uděláme bifurkaci. Ale tam, kde je to méně než 50%, tak tam uděláme multifurkaci. Na první tomu striktně konsenzuální strom, to je, jakmile se někde neshodli, tak už tam uděláme multifurkaci. Samozřejmě můžeme dělat třeba 70% konsenzuální strom, 90% konsenzuální strom. Je potřeba číst to, co je napsané pod tím obrázkem, který najdete v nějakém tom článku. Zajímavým typem konsenzuálního stromu je superstrom, supertrín. To je konsenzuální strom, který vytvoříme na základě dílčích stromů, z nich každý byl udělaný na základě trochu jiného souboru druhů. No, některé druhy se tam musí samozřejmě opakovat, protože jinak bychom to dohromady nedali. Ale
jedné analýze nám třeba chyběly ty a ty druhy, v jiné analýze tam tyhle byly, ale zase tam chyběly nějaký jiný. No a stejně se to dá spojit dohromady, prostě na to jsou programy, které nám umožní z tohohle udělat jeden konsenzuální strom, kde budou všechny ty druhy, které těch ve všech těch studiích byly zahrnuty. Samozřejmě byl tam nějaký multifunkční. No, je to konsenzus z několika stromů, tak nikdy to nebude 100%, že by se shodli. No, kdyby se shodli úplně, tak jako jo, tak by tam ta multifunkce být nemusel, ale to je málo pravděpodobné. Myslím, jsem se nesetkal. Takže superstrom je konsenzuální strom vytvořený na základě stromů, z nichž každý obsahuje pouze některé z těch analyzovaných LTV. Tak a druhý typ těch stromů s multifunkacemi, které můžete najít v publikacích, jsou kondenzovaný strom. Ten není vytvářený na základě několika dílčích stromů, ale na základě jednoho stromu. A ty multifunkace nám ukazují místa, kde si nejsme s tím pořadím z nějakého důvodu jistí. To způsob, to, jak si ověříme, nebo jak se ujistíme, jestli tam nějaká bifurkace je, nebo jestli to pořadí je správně, nebo není, tak to, k tomu existují různé statistické metody. Nejčastěji se setkáte s metodou od Moonstrapping. Jo, u těch jednotlivých větviček většinou, teda u těch uzlů, většinou najdete nějaký číslička. Třeba 90, nebo 75, 33, tak dále. No a to je vlastně ta jistota, kterou přikládáme tomu, že tam ten uzel opravdu takový je, jak jsme ho tam namalovali. Jak se tyhle číslička získají? No, v podstatě tak, že máme stejný soubor dat. Na základě těch dat vytvoříme ten jeden ideální strom. A potom znova opakovaně třeba tisíckrát vytvoříme ten samý strom na základě trochu pokažených dat. To trochu pokažených je, že provedeme metodu bootstrapping. To jest, máme třeba sekvenci dílky 100 nukleotidů. Posekvenovali jsme 100 nukleotidů dlouhý gen. A my necháme ten počítač, aby nám, jak jsem říkal, 100 nukleotidů, jenom jsem teda opravdu, spíš řekněme 1000. 1000 nukleotidů dlouhý gen. A my necháme ten počítač, aby nám 1000krát vybral nějakou pozici toho genu a sestavil nám z toho nový gen. Jo, on nám to 1000krát vybere nějakou pozici, koukne se, jaký nukleotidy tam ty jednotlivý druhy mají. Ale klidně se může stát, že nám několikrát vybere tu samou pozici a některou pozici nám nevybere vůbec. Může se, musí se stát samozřejmě. Zákonitě se to tak stane. Jo? Takže my si nevymýšlíme, ty pozice tam opravdu jsou, ty znaky v té dané pozici opravdu jsou. A, T, G, C. Těch druhů nemícháme to mezi těma druhama. Ale vememe, pro ten jeden strom se tam třeba 3x bere 50. pozice, nebo dokonce 10x 50. pozice a vůbec se tam nedostane 20., 21. a 60. pozice. No. Takže ty data jsou pokažené, ztratila se část informace. No a uděláme si takhle pokažených souborů 1000. A koukneme se, v kolika procentech případů se nám tam stejně objeví ta a ta bifurkace. Když se nám objeví i ve 100% těchto pokažených stromů, tak je jasný, že tam téměř jistě tahle bifurkace zrovna je. No a když se nám objeví jenom ve 30%, tak už tomu moc nevěří.
No a v takových případech jako buď to znázorníme na tom stromu s těma bifurkacema, kde teda u každé bifurkace je čistíčko a tam vidíme, že teda to bylo jenom 20% třeba nebo 30%. A nebo používáme ten kondenzovaný strom a ty bifurkace, kde je nízká podpora, tak ty prostě tam nenamalujeme a uděláme z toho multifurkace. No, protože tam si fakt nejsme jistí, v jakém pořadí to větvení bylo, tak to tam znázorníme tím, že tam uděláme tu multifurkaci. Takže zase, když vidíte v nějaké práci strom, kde jsou multifurkace, tak je potřeba se zauvažovat, proč to tak je, jestli je to kondenzovaný strom, nebo konsenzuální strom, nebo co to vlastně má znamenat. Rozhodně to není, že by daný badatel věřil, že ty a ty druhy se rozvětvily naraz. To je jenom, že prostě si má data, které nerozhodnou, co je správný, tak to radši tam udělá tu multifurkaci. Tak, děláme 10 minut přestávku. Kouknout si. Jo, ještě to nahrává.